Na lince pracuje v ranní směně 60% žen a 40% mužů. Maximální nasazení 8 hodin denně. Okolo točí ubíhající zemi se mnohým zdá ještě několik týdnů po zaučení. To byla velká výhoda Škodovky, že Škodovka byla stále exportérem na západní trhy a ty západní trhy měly své požadavky a ty korigovaly to, co se tady vyrábělo, a vyvíjel se ten tlak na tu výrobu. Ta výroba by bývala nejradši dělala stále jenom to samé. Ve špičkovém roce se prodávalo asi 112 nebo 115 tisíc aut, což bylo nejvíc, z toho zhruba 70 tisíc bylo do východní zemí nebo bloku RVHP a 50 tisíc zhruba byl největší vývoz na západ v té době, což byla polovina produkce dohromady, to nebylo málo. V mozambickém hlavním městě Maputu skončil mezinárodní strojírenský veletrh, kterého se zúčastnili vystavovatelé z 20 zemí. Zvláštní pozornosti se těšily expozice výrobců ze socialistických zemí. Z našich výrobků byl největší zájem o vozy značky Škoda. Od roku 1976 do roku 1990, kdy přestala výroba, se vyrobilo přes 2 miliony kusů, s tím, že v roce 1987 se začal v hlavním závodě vyrábět Favorit a ještě v pobočných závodech, to znamená v Kvasinách, se vyrábělo Coupé Rapid v provedení 130. Dvojka pro svoji dobu a na svoji dobu nebylo špatný auto. A ten vývoz 50 tisíc aut na západ bylo skoro to samé, co vyvážela i Lada, která měla licenční výrobu Fiatu 124 a cenově se pohybovala podstatně níž, než měla. Tak ty auta se pohybovaly tenkrát kolem, já nevím, asi 50 tisíc korun, myslím. No a čekalo se na ně třeba hodně dlouho, no. A půl roku třeba. Já jsem si kupoval první 742 v Anglii pro svoji ženu. Tu jsme měli 3 roky a po návratu z přidělení v zahraničí jsme si koupili tady, ale nečekali jsme, protože jsme koupili ojetou, kterou jsme pak měli dlouhá léta, ještě i děti se na ní učili jezdit. Ale já jsem se s tím autem užil ještě víc během mého závodění, protože po závodech z 1000 MB jsem přešel na 742. Jsme měli závodní auto z Barum týmu, kde jsem spolu s Blahnou a s Dolejšem v podstatě zakládal Barum tým a užil jsem si s tím moc legrace.